Toto Pojď ke prostě mně, Firesticku, pojď. Já budu s váma. Tak počkej, jak se dělá? Claim? To je hard. Claim. Kam jdeme, Matěj? Jo, počkej, to je na spawnu. Jsi super větrák. Skáču na místě. Co to je zase verzion, to nechci. Jo, tady Matěj vidím. Matěj u mě. Matěj, proč tady běhá Adolf? Nebudu říkat co. Jo, tady je to. Nazdar. Co mám dělat, Doši? Kam jdeme? Tam Survival, ne? Tady jdeme do Survivor. Musíš shiftem, jo, běhat. A cep, něco mi dal. On mi dal party, nebo co? Easy. Ale to už jsou nějaký lidé. Firestick mi dal party. Co to? Tady no. Easy, pojď tady easy. A kam? Já tam už běžu dít milen lidem se. Jo, tady je ten... Jak to exitnu? Nevím. A to party, no. Jo, tady. Jo, pozvej tam byl party. K Firestick mě zval do party. Firestick, please. Invite, skáču. A to jde jenom ve čtyřech, to já myslím ve více do lidech, ne? Nebo čtyři. Aha. Dobře, ale já nejsem žádný party teď uši. Jo, tak počkej. Jo, už jsem, jo, jsem, dobrý, jsem. Jsem s Matějem a s Firestickem. Protože jdeme pozvat, nebo? Já nevím, jak se to dělá. On tě musí pozvat. Firestick. Kde seš? Já ho nevidím, to už. Já ani nevím, jak to, hele, tady, čtyři. Waiting, normal. Tak jdem? Dobre. Kde on? Oči, pojďte, ještě máme jedno volné místo. Jedno last místo. Prostě uvidíš, chodí tam prostě v různý wavky. 4, 5, 2. Mych, jedem dolů. Tahle mapa je bad. To je jedno, vyzkouším to aspoň. To je prostě jedno, to je... Ale zase kam na... jedu? Počkej. Ano, tam nevím, Ezer. Aha. Vidíš to? Co se děje? Proč odej to sem? Ne, na stolou ne. Co to bylo? Byli nahoru. Ezer jsme tam nechali. What? Na stolou ne, toho tý hry. Difficulty normal. Dáme easy, no normal dáme. No tak jiné to není. Normal mode. Nebo model. Normál dáme. A co tady máme dělat, hoši? Model. Ale musíš tam dát ty dole. Postavy. No. A odteď tu ty zombie se budou chodit. Jo takhle, a my můžeme placeovat, jo teda. Jo, a ty musíš placeovat. A kolik mám, Pravo dole to vidíš. Jo, díky Matěj. Já třeba, jo. Dobrý, musíš vylepšovat, no. Můj sniper kačerovej nic nedělá. Kačerovej sniper. No se tady koukej, má kačera. Oni jdou? No, jo, když na to klikneš, tak je můžeš upgradeovat. Jo, 300 tady mám. Tyba, oni jdou, hoši. No ale je to tím těžší a těžší. Teď máte ten nejhorší mod? No to je dobře. Normál. Já jsem to ještě nehrál, já to hraju poprvý. To vypadá dobře, ale. Jo, no to je jako dobrý, no, tak to čihlovat u toho. Já tam hodím něco. Budu pak nějaká nejtěžší wavka třeba. Je tam ano. Potom konec a je tam posvět, no. To jsteš hodně. No. Jo, rotate, počkej. Já jdu k Matějovi dát tady. Ne, nemůžu. Jo, můžu. Upgrade. Tam dám týka s M-kou. Jo, my děláme spolu jako všichni, jo? No asi ne, jo. Ten, když dáme waveku, každá waveka máme prostě peníze, no. Je takhle. Já nevím, jestli můžeme ještě skipovat ty waveky, ale... Skipovat? No to můžeš skipnout, že pojedou dvě, třeba dvě wave, že půjdou dvakrát vlastně. Aha. Ten boss má 60 cápek, jde v 16. wavece. Všechno jde rychleji. Aha. Díky, Fire. Vypadá to dobře, ale ty vole už je. Normál boss, no. To je bossík jenom. Bossík. Základní. Na 10. úrovni si může něco otevřít. Můžu mít i tady jiný jednotky třeba. Jo. Jinak main boss má 30 000 hápek. Jo, můžeš se kouknout, já mám pár jich. A jednoho tajného. Vidíš. Jo, musíš je když tak vylepšovat, protože potom jedno se budou chtít... Jednoho klikneš, tak ho můžu vydnout.
No. No teď jo, já to dělám, já to dělám. Ale fakt dohodně, protože... Já většinou ty snipery dělám teda. Uh-huh. Oni potom budou chodit týpci, co jsou třeba neviditelný a nějaký potom nestřílej třeba. Koukej, ten můj, co má ty granáty, tak potom nestřílí. No, střílí nic. Jak vy děláte ty granáty, hoši? No já to granáty. Mám koupený nějaký věci už. Je, no některé si musí odnotnout prostě. No v lobby jak jsme byli, jo. Ty krávo, za 1500 jsem ho upgradenul. To armor jsem mu upgradenul. Já koupím postavu za 2,5. Zatím za chvíli. Počkej, jak vy to můžete ty postavy kupovat? Až budeme zase v tom lobby, jak se tam vybírali. Jo, můžeme to skipovat, dáme skip. A proč to chcete skipovat? Protože je víc peněz. Aha. What? Už jsou nějaký silnější, ne? Jsou, no. Rychlejší hlavně. Pět koní, jo. A mám ho tady. Co to je? Rakeťák. Rakeťák. Já chci taky vylepšovat na ty lepší, vole. Musíš potom v lobby, no. Protože my až tady to kam se dostaneme, tak nám to dá nějaký určitě prostě peněz počet. Aha. Peněz a za to si můžeš koupit ty postavy. Je takhle. A víš co, hraješ to pořád takhle stejně. Dáváš... Patrik Kopecký, Hedzere, nechceš CSko? Jo, dáme pak CSko. Dáme třeba proti sobě, bude sranda aspoň. Upgrade. Tady ty nejsou upgradenutý vůbec. Dobrý je, že to hlídají tady ty mít dva vzadu, ne? Prostě. Už dá ještě snipera? Ne. Nebo jo? To můžeš, ale to už nevím, co tam dostal. Počkej, tady Kirkovi? Ne. A ta, počkej, můžu ho dát sem? Tam no to se nedotečí. Tady ne, a tady? A to se nedotečí, ještě na ty, na ty. To. Aha, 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 dobře, já zkouším. Na ten dom myslím, že se dá ještě, no. Asi ne. Jo, tady je krize. Jak to, že ty máš tady to, Jirko, ty házecí? To už hral. No já to hraju. Jo, takhle, jo, na tryhardění. Ne, nemám to tak trenér. Já jsem si dal slipera, Matěj. Ani tak na půl. Půlce nejsem, cesty. Věřím, že za chvilku na nás tady půjdou. Můžu dát i na střechu snipera. Jo jo. To dáme, ne? Okay, ukáž. Ne, ne, ale víc ti to ukázalo. Ne, nemůžu. Nejde. Nemůžu. Ano, můžeš chodat, komu jde. Aha. Mí snipři. Ale dostane už se někdy dál ty zombíci, než jsem. Jo, ano. Neboj, ty těší, jo. No, to je boss. No, tady už je těžší boss trošku. To dáme. Stačí upgradeovat. 6000 na upgrade? Kamo, musí 6600? Ta hra ta byla lehčí, nebudu kecat. Ups. Kamo, ten cápek je nějaký dobrý. Je hodně dobrý. Ty co, ještě ani nezabili! No, nebo jo, on může. Možná. Možná, no. Máme... Možno, co to je za tohle cápka? Potřebujeme peníze, kupujte to. Já mám peníze. Dobrý. Dej to zabijem. 1500, sniperovi dám. A co se stane, když ho takhle vylepším? Nic moc, co? Šutí. 800. Já jsem dal M-ku. Jo, já už jsem mi vylepšil léku na maximum. Se to říkal, si to užijte, díky, díky, že nám to přeješ. 800. A já mu vylepšuju jenom tu? Co to je za čarodějnici? Nekrumanc. Jak sem dám víc, asi pro jistotu, hoši. A pohodová hra, no. Je, no. Baví mě to, ty vole. Matěj, Matěj, už jdou. Jo, a za to máme teda víc peněz, jo? Já dal, jo? Mám dát skip. Ne, nedali. Ne, to je jedno. Čekaj, podrý, to je jedno, musíme dát co nejvíc těch, já je pak budu vylepšovat. To je jednoduchá taková menší. Hoši, dejte jich co nejvíc. Dávám, dávám. Ale to je klimit, ne? Mko. Ne! Ty se plajsuješ.
Jedem! No, to není dobré. Lepšuju! Ne, ne, ne. Lepšuju, vylepšuju. Nedávej to, ne. Já je frýznu. Frýzu je kámo. Dolej. Oni nefrýzu. Prostě dejte co nejvíc jednotek! Oni, kámo, oni mají hodně života, to nedáme. No, GG asi ne. Nám něco ubere, málo, no. No, nemám, ale určitě máš 400, tak můžu. A jo, nemám moc no, životu. No, tak mrtvý. Ale tak máme nějaký peníze. Return to lobby. Tak si tam měl lít, Firesticku, do toho dovnitř. Říkám, ten do dřív se přijde, ten dřív mile. Co? Jo, jak? Dáme motel. Chcete? Ale to nejsou slovy. To počkej, to je ne. Jirka je tady se mnou. Já to stavím stiku. A my jsme tady... Ezer, já a Jirka. Dobře, tak... Počkej, mi dáme volt, Jirko. Počkej, no. No to jde, dáme asi normálně. Je normál. Já dal volt už. No to můžeš měnit pořád. Tak pojď, už jdou, Jirko. Jo, ale pojď, já se musím připravit. Paintbally se tam hodím a jdu na to. Já budu dávat jenom tady ty snipeři se mi vůbec nevyplatili. Paintbally se tam nestřílí, pomůžu. Hoši, ten kdo přijde, ten dřív mele, prostě. Můžete další hru třeba, když to stihnete. Jirko, dej na druhou stranu hned. Letadlo, Jirko! Ty máš letadlo? Co? Co to je? Jo, když na něj klikneš, tak vidíš, když potom poletí. OK. Grejnu. Bomby. Letadlo, já pořád... Hele, musíme to placovat tak, aby šli dva snipeři vedle sebe potom dát. Co nejvíc na místě. Já jsem se narvu ještě, tady se narve ještě jeden, když tak... Ezer, mě se to laglo. Jirko, jsme v tom sami. Nah. Kde Matěj? Já jsem tam nedělal, já jsem to svojím stykl. Jo, to vím, no. A hrajete? Zvládáte to? S vámi někdo vydrží nejdýl, hoši. No, tak keď pozrieš, co by on mal, tak... On jede bomby? Má hodně dobrý věci. To zvládnem. Hele, co to je, boss? Já pozvám sladěce. Ten to potí víc, jak já. To je úplně upoucené. Nic, já dám více, víc těch, víc jednotek dám, Jirko. Pak je budu upgradit. Tady dám snipery dva vedle sebe. Učkej, ty jsi dal na střechu, Jirko? Jo, dal jsem ho. To jde? A jo? Tam. Já mám, máš vojenský, já mám... Hasičský, jo. Kačera. Klidně uši, připojte se, není problém potom. Jo, oni utíkají. Jak to, kde? Ne, Jirko! Já nemám prachy! Dělej, jo, dej, jo, Jirko. Jirko! Snipři. Stavím. Proč nestřílej? Střílej. Oni nestřílej! Jirko, asi jsme dead. Proč nestřílej ty cápci? Oni jsou neviditelní nebo co? Jo, musíš tam mít ty ten dalekohled nebo něco. Jaký dalekohled? Tak jsme asi... Jsme mrtví, no? Jirko, ne, ne. Okay. Oni... Kolik nám to ubere? Ne, dobrý. Oni nám neubrali tolik. Jirko, mám nápad. Budu upgradit tady toho posledního vzadu. Jděte dopředu, hoši, já budu upgradit tady vzadu. Pilota. Matěj, jak to zvládáte vy? Úplně v pohodě, ani z toho ani nevídu poradně. Jirko, já tady vylepšuju o 106, nemusíš se bát. Tolik sniperů. A sniper je vidí, ne? Ty neviditelný. Když je v upgrade, potřebuješ na dvojku. Na dvojku, no.
Máš to bylo 0, a nevím. Boltujem? Asi dáme. Tyhle těch peněz. Budeme potřebovat je teď, no, ty peníze. Tyhle těch sliperů, Jirko, tady. Dobrý, Jirko, projde. Projde? Ne, ne, dobrý. Ale on spavnuje. Ty vole. No, já něco beru, ale ne všechno. Musí být asi 23 HP, ne, dobrý. Dobrý, takže na dvojku je nebudu dávat. Jo. Ty snipery. OK. To je za těch 150 je ta dvojka, ne? Jak vypadá ten předek? Mám to tady upgradeovat? To upgradeujete vy, ne, Jirko? Jo, jo, já to upgradeuju, jo. Co je trošku takticky. You need money, they give it to me. Já dám, ne. Já jsem chtěl dát, jo. Tak si dej, jo. Já se tady potřebuji upgrade letadlo ještě. Jirko, těch sliperů. Jirko. Další letadlo. Cože? A co má Firestick, Matěj? Já se koupil. Věci. Takže vůbec vám neprojdou, jo? Oni se nedostali ani do druhé části. No jo. Jakoby to dělá. Dejte jo, Jirko. Jirko, dej jo. Máme prachy. Jo. To já si pořád do toho kupuju taky věci. Za prachy? Jo, jo, za Robuxy. Takže on tady tak potáhá. Potom. Jedno. Já můžu jenom 20 dropů udělat. Už jo. Nemám. Tak dobře, tak já budu tady. Oni procházejí. Ne, dej, ne, dej, ne. Oši, oni... Ten neviditelnej. Jo, to dám, mám snipery, ty by ho měli vidět. Jo. Upgradeuje už na větší level, jinak to nedáme. Oni ho nevidí! Jirko! Ne. Jirko! A vylepšuje, prodej je a vylepšuje. Ty stalkáč. Zastřel ho! Ten ubere hodně, ne, Jirko? Jo, ten ubere hodně. Kolik? Tak to bylo rychlý teda. Budu hrát s váma CSko potom, hoši. Ještě dáme jedno kolo, ty vole. Co to je za mapu? Kudy jdou? Počkej, tady jdou, odsaď, tak počkej, sniper hned. Můžu dát sem nahoru, snipera? Ne, můžu ho dát sem. Tak jo, vylepšu. Já mám pistolkáče a jdu. Já pojedu jenom snipery, hoši. Budu se soustředit full focus na snipery. Kde je šmakuláda? Ještě to asi joinuje. Jo. Už jdou. No. Budu vylepšovat jenom toho snipera. Jo, jo, já jsem hodně potom toho frýzera. A on stří strašně pomalu ty snipři. Jo, ale dávají jim větší, hodně velký hity, že jo? No jasně no. Tyba, to vypadá dobře už je ta hra, tyba. Hej kámo, Roblox, fakt jako, že hodně lidí to prostě odsuzuje. Tak jako, jsou tady fakt dobrý lidi, podívejte se třeba na ty frontliny. To, tyba, já bych prostě neměl žádnou hru. A prostě to tak bych to hrál, jako fakt, že bych to tryhardil. Ale 500, hop, upgrade. Ale šmakuláda už je, proč běhá jak totální retard? Ano. Víš jak ten zelený boss, čo jde pomaly? No. A byl hned mrtvý, jak víš. Fakt? Skoro, hej. Šmakuláda už jsem nahodil Charizarda. Co to je? Pyroman. Ty vole. Dobré, tak já je mrazím a on je odmrazí, ty vole. Já jdu sniper, Yoshi. Ne. Já jsem pasnul letadlo. Kolik je tady kol vůbec? Jo, 30 na hard, a na tom druhom je to 40. Fakt? OK, nice. Dobrý, mám freezera, ten už vidí ty duchy za. Já pojedu jenom totální snipery prostě. Já jsem, co bych hlavně nic neplacněte. Já si tam potřebuji hodit letadlo. Nebo Jirko, dolů nebudu, jenom snipery. Ano?
Já jsem to už dřív hrál. Co jsi? Ty jsi nějaký veliký. On je můj big boy. To stojí strašně moc. Co to je? To jsou ty neviditelný, ne? Jo. Jo, tady dalekohled. Bomby, jsou prachy. A vidím nějaký poškození těch jednotek, počkej. 26 až 28. A vidíš, že za jak dlouho vystřelí. Aha. Nejste ono. Oni mají šanci. No. Žou. To moc daleko, jo. To letadlo! To letadlo! To bylo dobrý, ty vole. Jak je tam střílelo ze zora. Máte prvé třetí level. Já můžu dát ještě dalšího snipera, kde bych chtěl. Můžeš na jo! Silnici. Jo, můžu je dát na ty silnice, aha. OK. Já si hodím taky snipera. Pro jistotu, víš co? Jo, teď jo, já jdu jenom snipery. Jak to mám 10, na max. Matěj. Ano, zkouším na dám. Strávši naraz. Jirka tady s tím letadýlkem, ty vole. Hej, my tady nemáme zrovna jako hodně jednotek, Goši. Já si třeba na jednu tu. Jednu věc. Aha. Má na ní úplně levná. Co to je? Necromancer! Zapte ho. Není problém, on neprojde. Neprošel, no. 1500. Dobrý, jdu. Co tyhle ty snipři? To je na level 1, tak já to vylepším. Jako tohle je hodně dobrá taktika, no. No, šopnu si sem jednoho tady takhle k vám. Vylepším ho co nejvíc. A kolik ubírají ty snipři na maximum, Mati? 45. Myslím. Ok, to dobrý. Oni taky nemůžou projít, ty letadla, kolik jich tady je. Jirko, to je všechno tvoje. Jo, Jirka je AFK vlastně. Kam to ještě můžu dát na popelnici? A tady, kolik je tady letadel? Jirko, to nejsou tvoje všechno, viď, Jirko? Moje dvě letadla tady mám. Ale bos! Můžu přidat, jestli chceš. Tak jo, další. Boss, horší boss! A umře jo, za chvilku. Kurva. Za chvilku umře. Jo, je dead, nice. Peta dýlka, další. Další tady to snipera. Mám za 1500 snipera už. Ty vole, ten hidden boss. Jo, ten je mrtvej, easy. Co to je za magiče? Šumakuládovo magič, ty vole, takový Gandalf tady. Já tady mám letadlový podpory. Letadlový podpory. Nejsilnější. Hodně jich je. Kamo to neprojdou, ne? Já tam dám ještě freezer, aby to bylo jistý. Ty mý snipři už úplně vytuněný, vole. Jo, ty vy máte vytuněný, jo. No, ne. Level 2. Wave bonus. Tak zdar. Můžeš jít dovnitř? Počkej, já je zastavím! Neprojde ten... Ty vole, těch bossů, hoši! Klid! Dalšího snipera. Kamo, ty bossy neumíraj, hoši. Teď to začne. Hoši! Oni jako neumíraj! Frizuje! On je, jo dobrý, frizuje. A kam jde ten? O, počkej, to je nějaká... Jirko? Myslíte, jo, on je tady, to tady zabije. Šokoládovo taberky. Co to je za naháče?
Co, perníci? Perníčci! Perník. Jo, zabijou ho, dobrý. Ty letadla jsou hodně dobrý, Joši. No, drahý jak svině třeba. Fakt? Kolik stojí? 500 jakoby. Tvoje 4500 za snipera už jo. Ty krávo. A ty upgrade nějaký nejsou úplně levný, já už tam tady mám. Ale tady koupím za 1500 snipera. Speedy boss. Už není. To je ta dílka. Kamu, taková armáda tady. Těch bossů, hej hoši. Vyhrali. Vy jste vyhráli, Matěj. Aha. Okej. A kolik za to máš, když vyhraješ? 500. Ale to je odložu ještě to druhé. To těžší. Hoši, máme problém. Nebude, ne. Skipujte. Já je fidizu. Ne, asi ne, asi nebudeme. Fidizu má chvíli. Jo, on... Už jdou. Spíš ty zombíci mají problém. Ve mě. Co to je za... Mám... Kámo, koukej na toho snipera! Jirko, pojď sem! Ta baretka! Musím něco, ale... až přijdem. Čau, Matěj. Kluci. Má podpora. Pistolky! Ty kráso, hoši, tohle je řežba jak svině. Dobrá, já jdu pryč, mapy, zár. Čau. Já jsem odešel. Normál dává 200 coinů, Fallen a Fallen 700. Ty vole, tak to musí být hodně těžký. Já vylepším ty s těma pistolkama. Střílejte! Letadlo! Ty krávo, taký bombardéry tady úplně. Mám všechno upgradely už, co ten sniper? Jsou víc letadel. Co to je za letadla tady všude, hoši? To je moje všechno. Můžeš dát sniper only, aha. To může být zajímavý mod, jo. Poši, ty slajpři jsou OP jak svině. Okej, bakuládo. Oži! Nechci vám kecat, ale... Vidíš ty životy? Oži! Dobrý. To nedaj, to neprojdou. Myslíš, Jirko? Ale full upgrade na letadlo, potřebuju. Proč je tady Bin Laden, ty vole, Jirko? What? Jej, to nemají šanci. Kolikže je tady Wavek? 30 a tohle je 26. Tohle, tak to bude konec za chvíli, tak to je trošku easy, ne? Mám, co to má za sílačku? To je tvoje, Jirko. Jo, to je úplně na full upgrade. jako trošku nemají šanci, no. Hoši, znáte ještě nějaký jiný dobrý mod ještě v Robloxu? Nevím. Tak. Jako mám tady stíháčku. Full upgrade, ty vole. Ty prachy, jak se mi úplně načítaj, ne, dole? Ne, prachy. 28. waveka. Ne, to nemají šanci třeba, jako. Co to je, tady za Doomguye? To jde ještě, to letadlo vylepší. Od Čuvakulády, level 4, vole, Doomguye. Kamo, ty baretky jak střílej? Možná.
Jirko, vylepši si toho svýho hasiče, vole. To nemáš, tady máš hasiče, Jirka Tabor level 2. Tady v rohu. Jo, to je, jo, mýho kačera, no. Kačera? Vyť má, se koukí na tu čepici, ty kačera. Hej, Joši, co to je za bordel? Já, jako, oni ty letadla nejsou úplně nejlevnější, jako na full, na ten poslední upgrade stojí 7,5 tisíce. Já už mám 10, vole, už nevím, co mám kupovat. Ty vole, co to je? Já už mám všechno vyupgradelý, já už nevím, no, co mám. No, ty wavky, no, se koukni, za chvíli to končí. No, už teď to končí. Nemají šanci, ty vole, jako vůbec. Nic, já si jdu tady ještě, můžu 4, vole. Už jsme to vyhráli, jako jo. Poslední, no, koukej, teď tam vidíš bosse, kolik má HP. To je pohoda. Není pohoda. Má 40, 3000 jsme mu teprve urbali, jakoby. Jirko, tak pojď sem, stavě dozadu. No jo. Co to je? Saruman! No on spawnuje zombíky. On už je skoro mrtvej. Ty krávo, hoši. Co mu dělá ten wizard, tyjo? Nějak šmakuláda ho vysává tady, vole. Jak vysavač. No tak to je easy, ne? Už je mrtvej. A tady ho ještě freeznu, freeznu ho. Jo, freeznu jsem jich ho. Útok. Easy, je to, hoši, paráda, vyhrali jsme. OK, 200 jsem dostal, to si můžu koupit něco už. Můžeš, no. Já jsem měl 20 zrovna. Ty vole, letadla, to je hustý. Od teďka budu hrát ty letadla. Jsou až moc OP. Asi teda něco koupím na příště. A teď bych se mohl nějaký další moc zkusit. 150, 250, 350, to nemám. 2000? Je to docela drahý tady, no. Je, máš tam i Alhambra, jo. Je tam Humber, tady prostě pořád jezdí. Máš tady farmy, že ti to třeba farmí pořád peníze. Nějaký granáty jsem si koupil. Jo, ty jsou dobrý, to jsem měl, tak to používám. Helikoptér. Kup si Demo Mana, co to je i Soldier Good. Mám další hru, tak ukáž, schválně. Jo.